Čau, já jsem Paul a vítám tě u dnešního recapu, který je sponzorovaný Monsterem. Letošní Brit Awards v kategorii Alternative / Rock Act vyhráli Bring Me The Horizon. Budou mít nový album, mě jsem o tom říkali, těšíme se všichni. Na našem oficiálním webu klubovna.net právě vyšel psaný rozhovor s Matějem Štěpánkem, což je týpek, který je v crew of the Lionheart Band a stará se jim o merch a dozvíte se třeba, jak to s tím merchem chodí a kde se prodává. Koukněte na to. Pythons doplnil line-up po hodně jmén, ale hlavní jméno, co by tě mělo zajímat, je DJ Nagano. Pustíme se do naší klasický aftrošky, pouštička bude, bude tam vlastně i já, bude tam Gumi, bude tam hlavně Adler Rupník, který ho moc nevídáte. Takže to bude bomba. Nová kapela Tosh vydala videoklip Love and Loyalty, což jsou všichni crew members z klubovny. A Tosh si nás vybrali jako hlavní kanál pro jejich premiéru, takže se na to dojdi kouknout. A kdyby si chtěl, tak můžeš mít svoji premiéru i ty. Napiš nám. Unikátní prostor, místo pro nás, kde jsme odstartovali celou United klubovnu. Náš bar, Bull Bar, končí. Po 7 letech tenhle ten bar musí nějak z nějakého důvodu skončit. My to nechceme, ale kdyby vám chyběl, tak se podívejte ještě na náš krásný recap z naší první akce. RIP. Ty kávo, teď jsem zapomněl, kde bude akce. Klubovna United, kde bude hrát Al Dente, Athena a Přízvuky. Ale podle mě to najdete na Facebooku, takže můžete se tam podívat. Vždycky v pohodě, jak se má. I když už vidím, jak autobus na druhé straně ulice zabírá dveře a s rachotem odjíždí. Takže Brutal Assault je tak přepálený, že nám přináší nový event se jménem Mainframe, kde to bude v Josefově 3.8. a můžeš tam čekat jména jako je Scarlord, nebo Ghostway, nebo Puja. Jako, cože? Jedeš? Naše oblíbená kapela The Valentines vydali klip na svůj single Retry a tím teaserou nový album, který se bude jmenovat You All Look Beautiful When You Dance a budou ho vydávat 5.4. Takže nastav si reminder. Česká kapelka Through This All Day vydávají nový videoklip, který se jmenuje Save Yourself. Využívají tam AI a je to docela děsivý. Co si myslíte vy o využití AI v hudbě a videoklipech vůbec umění? Napište vám to. Druhého třetí uplynulo 200 let od narození Bedřicha Smetany a na jeho poctu si připravila známá black metalová kapela Cult of Fire kolaboraci s pražským symfonickým orchestrem a dali dohromady takový crossover písničky předělaný jeho tvorby. Takže to bych čekovat. Joker 2 je hotový. Co to znamená? Že Lady Gaga, taková ta zvláštní slečna,
je zpátky ve studiu, připravuje novou hudbu. Vaří to tam. Na streamovacích službách se objevilo nový album od Linkin Park, kde si může zatím poslechnout jenom jediný single, a to s názvem Friendly Fire. Je tam list jako dalších už dávno vydaných singlů a různých písniček, ale my teda zatím nevíme vůbec, co pod tím jako chystají, nebo co chtějí jako tím říct, ale jestli to ty víš, nebo máš nějaký tips, tak nám to dej vědět. Kapela Distant při minulý maďarský návštěvě si zkusila takový side hustle, že si vzala stonek s celým merchem a šli ven. Protože venue vyhráli, tak si za to chtěl brát daně, penízky. Tak se na to vykašlali. No, už to začalo dělat jako hodně lidí. Máte s tím nějaké zkušenosti, že dávají side hustle? Napište nám, kdo to dělá, ať se to může čeknout. Albumy kapel Trivium a Bullet for My Valentine budou příští rok slavit 20 let. A proto se tyhle dvě kapely rozhodly, že spolu pojedou tour a ty alba vám tam zahrajou. Zatím jsou teda venku jenom UK Days, takže se mluvíme a vy zavítali k nám. Hardcore na půdě. Eternej bude Richta. Můžeme čekat akci jako kráva. Jmenuje se to Unreal Tournament 2. Ne jedna, dva. Budou tam tři release, a to dvě EPčka, Scoop, Winter Season a jedno album, co bude boost. Dále můžeme čekat, to si radši podívám, Soul Prison, Brighter Days, Divine Sentence, Soulburn. Ty vole, to bude bomba, u toho určitě nemůžete chybět, budeme tam jen, těším se, mohu se jenom. Yumi a Six se rozhodli, že to po 20 letech zabalí a pojedou letos poslední tour. Naštěstí zavítají i k nám a budou hrát v klubu Archa. Takže nevím, jestli jsou lístky už v prodeji, ale rozhodně bych to čekoval. Moc lidí si tleská. Rock for People nám přináší Olivera Tree, a to rovnou 8. července do Ledárny Braník. Tohle byl klub Mladý Cap. Děkujeme.